Show me what you got! Hej, já asi už vím, jak toto. Ono zase funguje ten boost, kámo, já jsem úplně pohodlníček, vy všichni. Jo. Jsem tady zkoušel se jakoby v úvozovkách boostit a... byl jsem o polovinu, jak vy. Tady dost lidí. To je dobrý vědět na to, že mám jenom 4 scope a nic jiného. Já mám všechno na postavení 3 zbraní. Já mám zbraň. 37 má bylo lepší jak nic. Ještě jedno patro, jdu za tebou. Pojdi. Bacha jo, někde na ten, na Southeast ode mě už pobíhají. Já jsem v tom barák dopředu přeběh, to hej hej. Doprava se sypou taky, vole. Ten nevím, co zajdem doprava. Počkej, tady někdo přeskakuje před náma teď teda. Jo, vidím běžet. Já ne. Nic nemá. Jo, viděl, viděl dozadu. Tak jdem si. Jdem. Pojď tady spodem spíš, ale. Ty vole. Tady je v běžím baráku. A za ním taky, za ním taky. Další jde taky. Mám 17 bůh, kámo. Já mám 13. Tak pojď dolů, vole, ty běháš po konťáku nahoře. Vidím ho zadu. On tam zvedá. Tady byl jen knokle jeden, ale tady don't ještě. Don't kill him. No. No. Počkej, já si nabijem. Vpravo, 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 vpravo jenom. I'm a virgin. Tady u mě. Za tímhle barákem, jak jsem to těláju. On mě neví, buď schovaný. Oh, díky, ještě jeden, ještě jeden. Taky kroklej, mám 16 000. Jedno mi zvedli někdo, ten by mě běžtě dal. Zpátky. Má M-kový náboje, teda M-kový. Jo, ale ještě jeden by to měl být. A to je teba kignu poky. Co? Já už nic neměl, já jsem si vzal. Bandáže nemáš? Ne, painkiller si dávám. Okay. Oh, great, green, you're disconnected. Is that your friend? Or is he not here? Yeah, he's coming. He's coming to help oh, me. Oh, okay, nice. Just wait. Okay, thank, thank you. One more kill for me. Thank you, guys. Yeah. Okay. Good luck. Yeah, good luck, thank you, man. Good luck in next game. Yeah, better luck. Pojď se mnou. Tady jsem totiž knokl jednoho ještě, jednoho i viděl. Ale nejsou tady, no. To je někdo bere auto, kámo? Jo. A vidím, jak odjíždí, no, to je buzerant. You pussy. To je buzík. Posíná no, bugy na dole. Kámoš je nechá chcípnout, ale ještě odjede. Byl randomák asi. Zastav, tam byl smuk. Kámo. Ty vole, já vás to nenaučím je brát, vy buzeranti. Parkni to tam někde. Já chci dál právě. Já bych vás čeknul, vole. Tady stojí, co stojí. Hoď mi bandáž, prosím. Bacha, Bugy na nás přijede. Stojí ty svině. Já musím nablízka, mám jeden náboj v MC, ty vole. By bylo fany, kdybych někomu jebil jedničku tím, ty vole, prosím náboj. Nevím, jestli jsem kou, vole, zrovna. To třeba by byl nahitovaný. Bez helmy. Ej. Hele, jsou tam, tak počkej. Don't shoot alone. Já tam vidím, on je na střeše. Tak počkej, dáme mu oba. Kde je na střeše, vidím. Je, já jsem spátel, nevidím.
A tam ještě jeden běhal v hřbitově. Počkej, počkej, pojď ještě tudy. Tady jsou náboje do devítky, jo. Tady je MK, ty vole, bez nábojů, to už byli. Je na tom kostele furt. Já vidím, ale on někam furt, on furt běhá ten čurák. A když, až se zastaví, tak ho sundáme, jinak. Hele, hele. Ne. Má trojku helmu, ten má cenu, má trojku helmu. No a myslím, že Winchesterovka hit to tělo. Jdem? Tak, teď. A je to hůj. Já jsem se netrefil. Jdem blíž. Počkej, ne, pojď zpátky, dělej. No tak teď už je pozdě, jo. Já ho nevidím, vole, tamhle. A on je tam ještě jeden, víš, to je ten průser, on ti přiběhne zprava někde kokot ještě. On je furt na té střeše asi. Je v kostele, Ty vole, já na tebe nevidím odsaď. Ač já jsem jinde, že jo. No od... Tak co mám dělat? Když už se nevrátím. Ježiš, že máme teď jízděc. Ty vole, dobře. Teď půjde ten zezora ještě. Odkaď. Já dostávám jak svině zvenku, vole. Kudy jsi tam vlezl? Jo, tudy zadem, aha. Je tady napravo. To je on? Jo, plazí se, ale ještě někdo mě sypal a vyhazuje věci. Dobrý, tak to si zachránil ani nevím jak. Taky nemám, před vás nábu. To je všechno, co mám, kámo. Do ty uziny. Jo, náhodím ti hned 8 kit na zem. No a teď máš náboje do ní. Jdu jde. Ničkem. Baby. Pěkně. How you feel my friend? Ty píčo, díky bohu za to, už jsem se viděl mrtvej, vole. Já jsem už nebyl baluzikem, co? No já jsem ho hit jednou, vole, toho debila nahře a tím to haslo. Tady má 4, jeden do 0. Tenhle má AKčko. Já už jsem zahodil ty náboje do AKčka, jsem si naházel damky. 4 má taky, já si nechám... Oh, má karku. Tak s bohemuzinkou, měl jsem tě rád, byla si fajná. Chceš cheek pad? Nope. Mám to. Sezmu to mini, jsem debil, zase si nezahraju s tím. Oh, jdem pryč, ale. Ty vole, M-kový jsem nevzal už, no to jedno. Nemám jak za rozdávání. Ta uzina je docela... Je dobrá. A to jsem vůbec nemířil, jako přes pravý. Vidíš, že to prostě dáváš. Držel si pravý, ale. Okej, okay, že jdu. Držel si pravý, ne? No jasně, to prostě jako byl toho. No jasně, nějak bez toho to lítá do sraček, že jo. No tak to jako, když řeknu prostě, jo, nemířil, tak prostě toho. Vyřkal, no, já jsem úplně na úzkou. Není to auto bouchlý dohoven, že ne? Vím, že ne. Je. Yeah. Když poběžíme, jak to stíháme jak nic, no, musíme fakt běžet. Teď pekáro, tamhle jako auto je, ale vybouchlý. No, to je zase vyhovněný. To druhý taky vybouchlý. To je unlucky, ty vole. A je tam otevřeno. Je to tam otevřený, typu na ty baráky, vole, u toho, jestli tam někdo je. Tady na kopec. Jako tady by nás měl vidět jenom z hotelu a to myslím, že už tam nikdo znát nebude. A jenom PIUM! Yeah. Ty barácí chlaňko nevidím. Už možná dávno odjeli do piči. Slyším střelbu, ale. Já ne. Tady dole někde southwest jsem slyšel výstřel. Tady spíš... Hej, borci, ty tři borci přijel před náma. Kde? Čeho před náma? Vest. Běžej doprava, na vest, těm baráku běžej. Jo, vidím, tamhle stojí jeden, hele. Pojď. A čumí, jo? Ne. Jdu dál, tam... Pojdem, jdem, kým jak. Počkej, nad náma jeden mi přijde, víš jo? Jo, je, dva, bacha, to je jiný tým, střed. Pojď, pojďme do zadesky. Kámo, ten jeden běží, který přijde v tobě, vole. Já viděl.
Ty vole. Jeden rozdíl. Tady dole máme borce, tady dole máme borce. Přímo pod námi. Has gran. Vidím, vidím, vidím. Tady to jsem vypípal. Ještě jeden tu. Bravo. A hejte jak svině. A kde je? Na patrci 340. Pojď níž, ať se sype s ním. Hrajo, to běžně se, aby mě neviděli, jo. Kam jsi šel až? Ne, mě vyběhli tam ty buzeranti. A kde jsou? Jo, 260, tady mě nevidějí, ale... Tam ten jede do píči, no, tak já nevím. Tam našel káru, jak jede do háj. Tak teď vidím píču za sebe. Já taky právě tam nevidím přesně. Ale oni ho snad slyšej, ne? Ale... Já myslím, že půjdu po něm, no, doufám v co. Bacha jo, přímo před náma byli. Já se nemůžu lehnout. Jsem knukl jednoho z jejich kámoši, jako taky minulý zvedej. No a odjel, tak snad, no to je piče, na to by byli idioti. A my sypou po tom autě, teď mi přijde. Jo, na nás se vysvědou. Vidíš je? Tamhle běhá jeden. Běží nahoru. Jdu po nás. Jo. Tamhle vzadu je na kopce jeden, víš jo? Tady jsem. Ty píčo, já dostal SKSkem rovně. Vůbec nevím odkud, jo, bacha. Pěkně, pěkně. Stáň. Já tě nesmím. Tam je to. Dobej. No takhle ne, no. Čpiči, piči. Kámo, jde modrá. Dávím si ty hovna ze mě. Já se s tom nestínu healnout, vole. Běž. Já mám jeden first aid, to je konec. Já nemám žádný, jdem. Vyberám ty zmrdy rychle. Oni běží jaký. Vidím no. Má no, tři. Jdem. Ty vole. Jdem. Tamhle jeden chcípl modrý, to je pojď, jdem. Jdem si, má šest, kámo, dělej. Tak jo. Brando, bez zbraně, poběž. Ten jeden tam furt běží. Já myslím, že chcípl modrý. Jeden běžel na levo furt. Méně, říkej. Ač tohle dojede, ale jsme v piči. My jsme si mehilno, než to dojede, víš. Tak už se healuji, vole. Jo no. Ty pičo, ale kušek si. Ty už nemáš. Mám dva ještě, poběž. Možná ani, já moc brzo. No a uvidíme, jak to trvá. Já můžem trošku deal, no. Ty pičo, to bylo close, no. Mám poslední, jo. Já mám ještě hodíš, dost, když jo, tak. Mi pak hodíš ještě aspoň jeden, jak máme, až vyběhnu. Já si ho teď beru, abych vyběhl full, nebo aspoň s půlkou. To nevím, jestli vyběhnem full, ale... Aspoň s půlkou, jsem se opravil. Ještě až zprava, jo, úplně, víš. Co jede ještě, kámo? Tady je to, dobrý pahilek, pojď. Jo, to je to auto, já myslím, že něco jede. No a tady máš ještě jeden. Painkiller, jestli nemáš. Mám dost, mám 7 a 6 na podě. Aha. Nemám vestu, nemám helmu, oboje mi se žere dva hity. Mám 8, osmičku mám na helmě teď. Minutu máme a my zase musíme běžet, ty vole. No tak půjdem. Dík a jdem. Cera, jsem ti stihl zvednout, už jsem chtěl odejít, kámo. Pohodě, ale já jsem jako věděl, že... Borec před náma, ty piču. Neví ne, o nás. Ne. Je sám. Tak pojď, až se dostaneme. Ne, zleva běží ještě další za ním nalevo. Jo, vidím. Máky trojkou. Já jdu trošku blíž k ním, jo. Jo, jdu taky. Ne, on mě viděl. Viděl. Ten mě. Nalevo? Jo. Nice. Jdem. Kámo už byl down. Pane, jsme nezničil helmu. Tři first aidy měl ještě. Ten kámoš už byl u baráků. A to nechci. Ne, běží vpravo. Vidím, tak běž nalevo víc, jsem na něj. On se s někým sype z těch lidí. Ne, on čumí na nás. Ne, teď se s někým sypal. Teď čuměl na mě. Pět vteřin je. Běžím, stíháme. Mám smou, když tak jde. Už to jede, už musíme. Kámo, nelutí teď skurvenej drop a pojď.
si vzal grozu jenom. Tady máme zónu za zadkem. Tady zprava nás vyběhnou. Já vím, hodně, nechej bejt, nechci střílej, voda. A teď to bude předenou teďka. Borec, předenou ty piču, na konci zóny, víš jo? Ne. 30, už mě viděl. Neviděl. Jdem. Pojď rychle, jestli vole, co to je za běh. Ježišmarja, už to jede tady. Už víc na to, na nordvest. Já vím. Ty vole, tady máme, zprava. Tady máme krytí, pojď sem zpátky dolů. Já vím, si dávat ještě bacha nahoře, že? Já vím, ale to už asi nikdo nevyběhne takhle pozdě. Zarankovat tím nevidím. To ještě někdo může být bacha. Tady někdo může spíš být za tímhle. Je, borec, 20. Počkej, pojď zkontrolovat tady ten roh jenom ještě. Musím. Tady někdo sype totiž s tím, s tlumičem. No, to je po mně, no. Na 20 byl za malinkým kopečkem. Petuju se, jo. Máme 40. Vidíme tam dole, jedno. Vidíte, tady jsme jak, že budeme muset se silně postarat, než bude, máme 40 vteřin. Čumějí sem dva. Takhle jde. Na granáty. Hážej. A já tam udělím spolu. Pěkný. Jednoho jsem kroknul, jenom kroknul. Ten druhej dal. Vidíš, běž od stromu, běžet... od toho stromu. Stromu jeden, ten jich kámoš nejspíš. To musíme jít, ale ty vole. Já mám smoke jeden ještě. Jdem. Pěkně, ty vole. Čím jdem k ním, jak byl oni. Hej, vlevo borec, Vidím. A hej, pěkně, ty vole, já se běžím schovat. Běž, no. Popuj si rychle ten poslední hit kit. A zbyt. Pojď. Proč to tu, prosím. To je od tam tuč. Jdem si ještě dál, ty vole. No, nevidím. Petky, dej mi tu. Má tmeč na karku, já jsem se nezal. To je jedno, ne, vole. Tu dva, jo. Jo, a já nevidím. To budou oni, ne? Tam ty buzinati. Tady budou, no. Počkej, já si del healu ten first aid jeden rychle. Já jsem si dal granáty. Mám jenom smoke. Máme na tu buzinati. Já se jim zpět. Aby nás nevyběh druhý, jo. Já sledu. A head. Tam nebyl s ním, už poslední. Okej, okay, tak bacha. Záda. Tady bude někde dole, podle mě, pod kopečkem čekat. Spolu hlavně, nesmě se rozjeli. Nebem ho tam. Jo, je dole, u té budovy. Je u budovy. To je debil. Počkej, tak pojď. Ten půjde nahoru, vole. Co bude asi dělat? To je v piči, no. Tam máš it kit? Jo. Je hoď, please, tady jdou. Za roh. Tady jsem save. Si mám jabka, se tam moc nechce, víš. Karka, no, tak si vem ten first aid nejdřív. No, dobrý, to stíháš. No. Ticho. 20 vteřin běhu, jo. Už to napíkuj. Ne. Jeluj se. No, tady máš ten first aid. Už vyběhá. Jo, on už šel. To bude tady někde pod kopcem teda, podle mě. Jo. Má málo! Jo, díky dobrý. Bohu. Ty vole, kam ty jsi šel? No říkám kudy, že tady půjde tudy, že jo? Tak jsem nevyběh na kopec a běžel z něj dolů, vole. Zleva na něj. Dobrý, 10 kilů, uf, pěkná hra. I like what you got, good job!